Včera večer v parku omdal jsem Klárku. Teď se se mnou točí svět, mně je 30 a jí 5. Ona to však nepoví, neboť hněje ve křoví. Dneska večer v parku vyhrabal jsem Klárku. Včera jsem byl pedofil, dneska budu nekrofil. Svět se mnou točí, Klárka kulí oči. Než jsem Klárce nohy ufik, ještě se mi dvakrát přefik. Hnilobou teď krásně voní, v puse se mi sliny honí. Ještě trochu hořčice, Klárka chutná velice. Dneska večer v parku nenašel jsem Klárku. Asi někde zatlela, to mi dělat neměla. A tak v parku zakrátko mrdám malé štěňátko.